Allez, il y en a un. Je vais laisser dehors. C'est au temps jamais. Krásný obraz. Tak ještě jednou ukázal krásně v obrazu. Jo, je to jídel, tady je jídelní okýnko. Pěkně tady protahuje. Taky bylo nějaký letí. Asi kuchyně. Kousek na schodech. Všechno na půdě. Vyšáky. Au. Lustr. Kriály. Aha. Jestli se mělo, nebo právě, že by to byla šuporaný kachle. Větrák. Do dveří. Dvě spadly. Aha, ještě při zemí. Semku. Tak se zase podíváme. Do jiných. Tady jsme byli, to byla ta kuchyně. Taky dveře otevřené na jiné skladiště. Záchodu. Tak, Marka vyjel. Co si skladovali? Brambory. Cibule. Machadíra. Budovy. A už bude otevříno. Musíme dát pozor, věka nespadly. Tady jdeme sklepem. Pozor na nohy. Tady je slepá. Tady je slepá. Zkusíme tady. A taky konec. Koupelna s nábytkem.
Co mi někdo? Tam je traktor. Tady jsou ty kompoty. Ty už jsem tady viděl před 5 lety. Doufám, že vybouchnou. Bylo asi po záruční době. Jednou spadly. Čela mádička. Tady jsou švestičky. Je vykošený. Sklenice. Tak, to už je třeba. Schody. Čívka, jak říká Sergej, město oddycha. Tak, je to ošetřovna, zase tady proberu, roštím. Nejdřív sklepa. Jo, sánky, ale ty tady furt jsou. Tady byl před 5 lety. Sánky. No, kouzelný místo. Jo, svých ducha. Sánky. Výsledný auta. Tak, taky zajímavý místo. Ješák, radiátor, který samozřejmě není, podající lůjtka, klasika. Tak ještě nějaká komůrka, brána, závěr vody, mrkám za roh. Jde pod schodem na ošetřovně. První dveře. Zrcadlo. Tak zafotím a filmuju. Místo oddechu. Pěkně z okna. Vidět. Velmi jídel. Tak, ještě dva co mi tady jsou. Tak si to projdem. Lustr. Konce poty tady někdo nechal.
Mají chvilka běhat. Polička. Tak je zrýma aspoň. Na toalety. Místnosti. Taková tapeta v zemi. Pak tam byla velká příroda. Samozřejmě klasické noviny. No jo, příroda. Tak jdeme vedle moc hasičák. Další místnost. Radiánka, mohla ještě žít? Tak to je tak starý. Místnosti. Zkusíme dveře. No, vlastně tady. Zase. Nějaký uši. Rozsvítíme. Sušilka. Jo. Ach, to půjdu celý. Kobarce. Ještě jídlo navštívíme. No. Tady ukneme na bazének. Dekorativní. Taká fontánka. Jsou schody. Bazén a jídelna. Jukneme tam. Tak, jdeme do jídelny. Trošku to je nebezpečný. Pojďme na kuchyně. No to je jedno, tady je tady nějaký, nějaká kancelář bych viděl. Nějaký bordel. Ježiš, jaký paňáca. Soškrcenou hlavou. Čau. Z té kuchyně, co bylo. Jo, tady je jídel. Záclony. Ještě stále visej. Tady jsme v jídelně. Uděláme zapůjtík.
Sklad potravin. Nic tady už není. Ještě nějakých koření. Čerství. Nádobí. Hořčice. Polotučná. Padlý strop. Co tady bylo? Ještě vedle, pak pila. Jdeme dál. Vypadá nějakou sklářskou dílnu. No. Podle materiálu propadla střecha. Truhlárna. No tak jdeme vedle. Zapomenutý židle. Sirotci. Kde je spevnout. Taky myslím, že bude nějaká malůvka. Sklad. Taká knížka. Aha. Krby. Tak. Zapomenutí židle. Jo, tohle vypadá jako pila. Jsou kolejničky. Tam se podívám na tu malovánku. Skřesílko. No, další umění. Tady, tady. Jsem na odchodu.